Krásný den, já vás zdravím u historicky mojeho prvního vlogu. Teďka je asi po třetí hodině něco málo, přijela jsem z práce a jedu něco vyřídit na poštu a potom do zásilkovny pro balíček. A ten vám potom ukážu, co jsem objednala, na co jsem čekala. A o tom bude i taky zvláštní video. Takže nebudu se vykecávat, teďka jdu na tu poštu a vy sledujte, doufám, že se vám můj historicky první vlog bude líbit. A tady teďka jdeme do té štrůdárny, do zásilkovny. Budeme tady chodit na zmrzku, je to tady nový, pár měsíců, tak jsem zvědavá, jestli se sem vůbec dostaneme. Jestli nám to odevřou aspoň přes to léto na tu zmrzku. Takhle je to tady ve dvoře, je tady starý vagón. Cestička ve sněhu, poslední zbytečky sníčku, konečně se otepluje a tamhle už nám kouká zásilkovna vaječka. Tak vám musím říct, co se mi stalo. Jela jsem na tu poštu, že zaplatím složenku. No, ale došla jsem na poštu a neměla jsem peníze. Nechala jsem si doma. Tak říkám, paní, zaplatím to kartou. Dobře, můžete. No, jenomže pak jsme zjistili, že prostě moje banka zas nepodporuje tady tu platbu těch růžových složenek prostě. Takže to nešlo. Takže štěstí, že máme naproti hned bankomat. Že jsem běžela teda na bankomat. Vybrala jsem tam peníze a šla to zaplatit znovu. No a cestou jsem teda si koupila ještě v pekárně housky po cestě. Hned vedle bankomatu mají tam dobrý housky, mě koučí, dala jsem si kavčo. Nebo spíš kapučínu. No a teď vám jdu ukázat teda ten balíček, pro který jsem byla. A na který jsem se těšila. Neměla jsem to už 3 měsíce. Protože nějak byly svátky, máme tady mamku nemocnou, takže myšlenky byly úplně někde jinde. No ale už je na čase zase. Uvidíte co. Takže tady je balíček, já jsem si ho trošku před otevřela. A tady je Life Vitality. A uvnitř je nejlepší kolagen. A koukám, že mi tady kolagen přišel i ten druhý, který já neobjednávám. Já si objednávám pravidelně tenhle. To je s vitamínem C. Vlastně pro to, aby se ten kolagen dobře vstřebával, je potřeba ten vitamín C, ten. Když jsem si vybírala, který ten kolagen si budu kupovat, nebo který vyzkouším, tak jsem koukala na to, že ten vitamín C k tomu ještě se musí dobírat jakoby zvlášť. A tady ten ho má už v sobě, takže nemusíte brát ještě další třeba, já nevím, pilulku nebo prostě kapátko. A teďka jsem koukala, že jsou s kapátkem, co si nakapete ten vitamín C do vody, do pití. Takže tenhle to má v sobě, ten já si kupuju. To je dva v jednom, prostě ten kolagen a vitamín C. A tady mi poslali, ten je, teď nevím, jestli 5 nebo 6 v jednom. To já vám potom udělám ještě zvláštní video, mám naplánovaný přímo o těch kolagenech, protože to je taková moje
takový moje objevy roku minulýho 2020. A tenhle já si teda nekupuju, ale poslali mi ho místo toho, takže ho vyzkouším. A každopádně bude video. Takže tak, na tenhle balíček jsem se hrozně dlouho těšila. Už vlastně 3 měsíce jsem ho neměla, jak jsem říkala, ale jinak ho beru nebo piju pravidelně už zhruba 3/4 roku. 3/4 roku, myslím, no. No a vlastně ty 3 měsíce, já to takhle se pokusím rozbalit jednou rukou. Ty 3 měsíce, co jsem ho nepila, tak vlastně jsou na té pokožce znát. Je to takhle, že si to můžete hodit do kabelky, prostě vzít sebou takovej. Jedna dávka prostě v sáčíčku malinkým a to se rozpustí ve vodě. Tenhle ten je úplně bez příchuti. Ten vlastně asi rozpouštím třeba v čaji nebo ve šťávě, v džusu, kdekoliv. Protože když si ho dáte jenom do čisté vody, tak jako když pijete čistou vodu prostě. A tenhle ten má nějakou příchuť. Já jsem měla asi 2 na to, na ochutnání 2 sáčky, ale to už, jak říkám, 3/4 roku. Takže nevím, jaká to je přímo přesně příchuť, ale je to nějaký ovoce, že si to můžete rozpustit prostě v té čisté vodě. Takže to je všechno ke kolagenu, protože nechci vám k tomu říkat nic moc jako hodně informací, protože bude zvláštní video. Kluci si na mě vymysleli langoše, tak děláme langoše. Tada! Už se to smaží, slyšíte ten zvuk krásný? Proč mi kradeš ten sýr? Chutná. To chud se probudil. Holky moje. Holky. Na? Na, chceš? No, kam si? Nechceš to vlát? Co ty? Na? Po ní. Na? Máš senový. Jdeš? Ty nechceš to vlát? Chceš, kousne si. No ty jsi šikulka dneska teda. Na, pojď. Pojď, krásko moje, no, pojď blíž, neboj. No, ty jsi šikulkový, to mi to chutná. No, je to. Tak pá, holčiny, krásný ráno, já si vám hlásím dneska takhle bílý čepičce. Z práce. Jsem dneska bezpracovně. To je, já vám to tady pak za chvilku ukážu. Zpracováváme tady ovoce, zeleninu, kterou vlastně vyprodukujeme na poli, nebo ovoce dokupujeme. A děláme z toho bio kompoty, bio zavařeniny, šťávy a tak. Já vám dám dolů někam odkaz, kde se můžete podívat.
když tak i objednat. No a já jsem tady dneska sama. Všichni odjeli na nějakou exkurzi do podobné zpracovny. Takže já jsem tady dneska sama a ukážu vám, co tady teďka dělám. Mám tady takovouhle hromadu hrušek. A to vlastně mám ještě úplně tu stejnou řadu v chlaďáku. Musím to takhle naloupat, umýt, vykrojit jádřince, šupík do bedinky a z toho potom budou nějaká zavaření na nějaký džem nebo něco takového. No a jinak tady máme takhle regálky. Tady se zařizuje ještě pořád ta zpracovna. A tady pracujeme takhle vzadu, tamhle za dveřma je ještě chlaďák, tam jsou další věci na zpracování a výrobky i. Takže takhle kousek. Nebudu vás zatěžovat s mojí prací, protože stejně, že byste chtěli speciální video o tom, jak pracuju, protože já mám ty práce dvě. A vlastně to je tady na tom statku. A tady se to střídá různě na statku, na poli, v té zpracovně, nebo se dělají objednávky, takže tady to je takový různorodý. A jinak potom uklízím paneláky. A i tady na té zpracovně, teda na tom statku, vlastně ještě tady je chráněná jako dílna, chráněná výrobna a je to tady chráněné bydlení. Takže kdybyste chtěli, napište mi pod video, jestli máte zájem takhle víc o tom, jak pracuju. Jinak dneska tady ze zpracovny prozatím všechno, tak se mějte. Takže já už se s vámi jdu pro tohle video rozloučit. Doufám, že se vám aspoň trošičku líbilo na tu bídu. Budu se zlepšovat, je to první video, takže vy mi klidně napište, co byste chtěli vidět, nebo co byste třeba vypustili, nebo cokoliv, nějaký připomínky. Jsem tady pro vás, dělám to pro vás, takže se pro vás i chci zlepšovat. A chci, aby se vám ty videa líbily, abyste se mnou strávili trochu času, abyste měli představu toho mojího života. A snad někoho budu i těma videama inspirovat, nebo motivovat, nebo cokoliv. Takže mi klidně napište nějaké připomínky, budu za ně ráda. A tím se pro dnešní video loučím. Mějte se, užívejte, ahoj.